Hoši a děvčata, poslušně hlásím, že po dobu mojí nepřítomnosti se nic zvláštního nestalo. I když <laughs> pár novinek tady asi bude. Intro. Zdarec přátelé, já vás zdravím u letního Coinespressa, je to 14 dní círka, co jsem nevydal žádný video a pravda je, že se až tolik zásadního asi fakt nestalo. A kromě toho, co se možná dalo očekávat a to, že dál krachujou nějaký další ty kryptofirmy, mezi nimi teda i Celsius, který už teda na finále oznámil skutečně bankrot, Jednu dobu to vypadalo v celku nadějně, že by se z toho mohl nějak dostat, i když potom začal nabírat nějaký právníky právě, kteří se specializují v podstatě na bankrot. Takže ano, vyhlásili bankrot podle chapter 11 podle nějakého článku 11. To, to jsou zřejmě jako nějaké americký způsoby toho, jak v podstatě skončit. To není pro nás tak důležitý, důležitý je, že to je prostě. To, konec pro ten Celsius. Oni údajně teda drží nějaký peníze, ze kterých by mohli ty lidi samozřejmě vyplácet nějakých 167 milionů dolarů, takže pokud jste tam něco měli, tak pořád je šance, že to dostanete zpátky, aspoň z nějaké části. Uvidíme, druhý problém je, že to asi bude trvat nějakou dobu, než se tohleto vypořádá. Já jsem včera nás slyšel takovou zajímavou historku o tom, že nějaká paní si našla kdysi bitcoinový kanál, Líbilo se jí to, začala si spořit do Bitcoinu a pak objevila ještě Celsius a všechny ty peníze převedla na Celsius, aby se jí to tam ještě dál zhodnocovalo. Ah, to jsou smutné příběhy, bohužel já jsem vždycky říkal, not your keys, not your coins, všechno máte mít u sebe na hardwareové peněžence, nechtě toto lekce, aby si všichni uvědomili, že je to fakt důležitý. Já už pro to víc udělat nemůžu, možná je to lekce, kterou jsme prostě všichni potřebovali, teda já ne, já jsem tam nic neměl. Mimochodem, stejně tak skončila podobná společnost Voyager, Voyager Digital, která myslím si, že u nás není moc relevantní, ale jako v Americe zřejmě docela používaná. Tam měla taky velkou expozici právě na ten hedge Fond Free Arrows Capital, takže ono se to jako dál takhle kácí, jako to domino, prostě všechny ty kryptofirmy, nebo jako část z je zkrátka napojená na sebe přes, přes tu lunu, přes, přes free arrows capital, no prostě to, co bylo špatný, se čistí a to je dobře ve výsledku. Samozřejmě, že mě mrzí, pokud tam někdo přišel o nějaký peníze, ale ty vole, prostě not your keys, not your coins, jo, prostě. Nechci teď zase šílovat trezor hardwareové peněženky, dělejte si, co chcete, nemusíte klikat na moje affiliate linky, je to vaše věc, ale vidíte potom, jako, jak to končí. Pojďme se podívat na graf. Jestli se mi nějaká předpověď povedla, tak je to ta, že v létě bude nuda, a to stále pokračuje. My se tady motáme kolem 20 tisíc už jak dlouho? Hmm, Nějaký měsíc asi, něco takového, 32 dní. A jak jsem říkal, moc krát, to léto je to takový klidný, nic moc se neděje. Je to možná lepší, než kdyby se to jako dál propadlo někam výrazně níž. Já jsem říkal moc krát, že z nějakého, řekněme, makropohledu na Bitcoin mě zajímá v podstatě tahle ta trendovka na no to propojení těch vrcholů a než tam se dostaneme, tak ono to vychází skutečně až na nějaký konec září, septembra, takže to může fakt jako trvat dlouho. Samozřejmě dřív nebo později se to tady může propadnout nebo naopak prostě růst nahoru a to je hodně konkrétní předpověď. Ano, já vím, ono totiž všechno teďka fakt záleží na tom global makro, na tom, na tom makro Ledu, tak tak to prostě je. Včera právě vyšly i výsledky vlastně americké inflace, kde bylo tedy ohlášeno, že v tom meziročním srovnání vzrostl ten spotřební koš na 9,1%, což je největší vlastně inflace v Americe za posledních asi 40 let. Jo. Takže, co to znamená, nebo takhle? Včera na to v podstatě Bitcoin i stihl zareagovat. V okamžiku, kdy ty čísla vyšly, tak se jako by tak polekal a propadl se někam k 19 tisícům, aby pak ve výsledku zase narostl zpátky na nějakých 20. Takže jako za mě vlastně docela dobrý, protože to, co to znamená pro ty trhy obecně, a to samozřejmě nejenom pro Bitcoin, ale i pro akcie, je, že se dá očekávat, že Fed bude muset dál tahat za tu ruční brzdu ověstnou, protože uh, bude muset zmírnit tu inflaci. Bude prostě. Uh, ta, to minulé zvýšení bylo o nějakých 75 bazických bodů, o 0,75 Teď se očekává, že by to mohlo být 1,1 to znamená 100 bazických bodů. Jo? To znamená, že zvednou úrokovou sazbu o, o procento. A zase, myslím si, že nějaký. Konzervativní ekonomové by vám řekli, že to je v pořádku, že, že takhle se to dělá. Jo? že V okamžiku, kdy vám prostě roste inflace, tak musíte tahat úrokovou sazbu nahoru. To znamená, že přijde tady to i ochlazení pro ty trhy, protože ty trhy samozřejmě mají rády ty nové peníze, které tam teďka nepotečou, protože se to prostě utáhne. Proto já si myslím, že Bitcoin reagoval vlastně docela dobře, protože se dalo očekávat, že v okamžiku, kdy vyjde takovýhle číslo, takže se propadne možná daleko víc. Jo? A to se úplně nestalo. To se úplně nestalo. A když se podívám na SP, tak když se podíváte, tak SP vlastně včera skončilo taky v zelených číslech, jo? že se to nepropadlo po té informaci. To znamená, že teď je velká otázka, jestli třeba ty trhy už našly svoje dno, jo? Jestli, jestli, skutečně tohle to už bylo dno, nebo jestli tam bude další dead cat bounce a pořád takhle jako pojedeme Aniž to samozřejmě nikdo neví, ten dobrý signál by byl, kdyby pro další měsíc to číslo bylo menší té, té ohlášené inflace. Teď to máte 9,1 a ideální by bylo, kdyby za další měsíc přišlo něco jako 8,5 nebo ideálně třeba pod 8, tak by bylo vidět, že ten FED už dokázal tu inflaci skrotit a všechno by se to v podstatě uklidnilo. To znamená, že by se dalo očekávat, že. Aha. Protože ten Fed je v jako hodně blbé situaci, v tom, že pokud tahá tu sazbu nahoru, tak v podstatě nechá padat tu americkou ekonomiku do recese. A to už teďka se asi nedá moc zvrátit. Jo? Teď je otázka, jak moc to tam pošle. A pro ně by bylo ideální, kdyby vyšlo nějaké pozitivní číslo té inflace, třeba 8,5 nebo 7,9. A oni řekli: Aha. Ty naše kroky už fungují, a teď je čas tu ekonomiku zase podpořit. A klidně by tu sazbu mohli začít tahat už zpátky. Případně, teď jsem viděl ještě zajímavý video na, na YouTube, kde myslím, že to bylo na investičním webu. Moje očekávání je takové, už to skoro řadím na první místo jako základní scénář, že FED velice brzy, to znamená v horizontu třeba měsíců, výrazně změní. To co, to co, říká a to, co bude dělat, kdybych to řekl obrazně, hodí ručník do ringu. Když se podíváme na to, jak na historii Fedu za posledních několik let, tak po každé to udělal. Jo, 2018 končil QE po 50 miliardách, vydrželo mu to jak dlouho? Tři měsíce. Jo, pak uh, akcie spadly o 25% a uh, vrátil se zpátky na trh. Uh, vydrželo to asi rok. Uh, americký finanční trh se začal zadrhávat na podzim 2019 a Fed znova lil peníze ve velkém. Pak se v úzovkách naštěstí uh, objevil COVID, takže byl důvod k tomu udržet ten uh, předlužený, přeleberidžovaný. Uh, Systém neudržitelný, dá se říct, letadlového typu, se podařilo udržet dále. Pokud by FED dodržel to, co teď říká, tak nepřeháním, a čeká nás obrovská recese a deprese. Jo, to znamená, pokud FED a ECB by pokračovali v zvyšování sazeb, tak si myslím, že to není možné a myslím si, že velice brzy změní svoji politiku. Je otázka, co to bude znamenat, která aktiva z toho budou profitovat a myslím si, že je dobré si tady, tu, tady ten scénář začít promýšlet dopředu. Minulý řečník mluvil o kryptoměnách. Já si myslím, že třeba z této otočky by klidně mohl těžit ve velkém bitcoin. Uh, určitě by mohlo těžit i zlato a samozřejmě i riziková aktiva také, takže je dobré bedlivě sledovat uh, stále měnovou politiku. No, takže to vidíte, tady to říká pan Pírko z Bohemian Empire a já souhlasím, my, my prostě fakt čekáme na to, co udělá FED a FED čeká na to, jaký mu přijdou čísla. A v okamžiku, kdy mu přijdou lepší čísla o té inflaci, tak on bude moct hodit ten, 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 ten ručník do ringu a říct prostě, dobrý, tak my to tady vzdáváme, to už nemá smysl dál řešit, protože už jsme to jako utáhli, inflace nám padá, už je to v pohodě a teď je potřeba, aby nám to nespadlo úplně do takové brutální recese, tak je potřeba to začít zase jako nakopávat. A to je ten důvod, proč oni si tu sazbu teďka tahají tak agresivně nahoru nebo relativně agresivně a začnou ji tahat zase zpátky, zase, zase ji začnou snižovat. Případně dost možná nastoupí znovu i s kvantitativním uh, uvolňováním. To znamená, Uh, to, co tady říká pan Pírko, z toho budou profitovat dost možná nějaký aktiva, jako je právě Bitcoin, jako je zlato a jako, jaký jsou dost možná třeba i ty technologické akcie, uvidíme. Podobná situace, jako když se prostě všichni báli během té situace v covidu, kdy se to všechno sesypalo a nastoupil tam Fed a začal, té, začal tu ekonomiku stimulovat. Dle mého názoru, tam jde jenom o to, kdy se to stane. A jestli to bude v srpnu, v září, v říjnu, prostě jde o to, jestli se to stane už v létě nebo na podzim, to je otázka. Já si myslím, že v okamžiku, kdy tomu Fedu přijdou lepší čísla, tak to udělá. Jo. A abyste možná trošku pochopili, co se v tom světě teďka děje. Mně v tom teďka pomohlo, za těch posledních 14 dní jsem postupně naposlouchal, protože víte, jaký jsem čtenář, já v podstatě jako nerad čtu knížky, ale poslouchám audioknížky. A čili pokud rádi čtete, tak doporučuji ekonomický bubliny od Dominika Stroukala a pokud rádi posloucháte, tak doporučuji audioknížku ekonomické bubliny od Dominika Stroukala. Strašně skvělá knížka. Jako Dominik samozřejmě skvěle mluví a já bych řekl, že ještě líp píše. Já jsem v podstatě, mě mrzí, že jsem si to nepřečetl nebo neposlechl dřív, ale ty ekonomické bubliny, on tam popisuje v podstatě tu bublinu, tu tulipánovou horečku, což ve výsledku nebyla taková bublina, to tam tako taky popisuje a prochází přes všechny ty možné bubliny až do současnosti nikam na, na dot.com dot bubble a v podstatě až do covidu a ona to není jenom zajímavá studie těch bublin, ale v podstatě je to taková učebnice, jako řekněme i monetární historie, trošku obecně té, té makroekonomické historie a toho, jak fungují historické peníze a jak fungují špatně a jak jsme se vůbec nepoučili. A fakt to doporučuji jako prázdninový čtení nebo poslouchání, protože pochopíte, jak funguje to makro a jak pochopíte, jak všechno fakt jako závisí na tom, co udělají centrální banky. Jako je to tak, jo? Protože Centrální banka ve výsledku neovlivňuje Bitcoin. Bitcoinu je to jedno, honey, Badget doesn't give a shit. Ten prostě produkuje každých 10 minut blok a, a prostě na Bitcoinu technicky nebo technologicky nic se nic nemění. To, co se samozřejmě mění, je to vnímání toho našeho světa a te ten poměr prostě dolar-bitcoin, jako to ovlivňuje v podstatě centrální banka, to, kolik bitcoin ve výsledku jako stojí. A to je samozřejmě daný tím, jak moc znehodnocujete dolar. A když si tohleto nastudujete, tak pochopíte i, co se děje teďka. A je to vlastně pořád stejný, je to pořád stejná písnička. Jo? V 80. letech taky přišel FED, zatáhl ruční brzdu a poslal tu sazbu někam úplně brutálně vysoko, myslím, že někam na 19%, jo? aby to zabrzdili tu inflaci. A povedlo se jim to, jak kdyby rychle schladit, a poslali tu inflaci níž a zase vlastně nastoupili uh, jako s podporou té ekonomiky. Jo. Takže uvidíme, co bude teďka. Do toho je ještě strašně teďka zajímavý a v tom jako už je pro mě problém se zorientovat, protože je to strašně složitý. Je třeba to, co dělá teďka Bank of Japan, jako uh, japonská centrální banka, ti jsou úplně v háji. V podstatě máte několik amerických hedge fondů, které v podstatě shortují Japonsko. To je, to je úplně šílený. Evropská, nebo respektive Eurozóna, ECB, to je, jako, to je taky my máme sazbu pořád, nebo ne my, ale ECB má sazbu na nule. A to jsem popisoval moc krát, tam je ten problém toho, toho inflačního severu, jako kde v Estonsku se blíží ta inflace, myslím, už 20% a toho předluženého jihu. Takže ECB podle mě vůbec neví, co má dělat s tou situací, protože prostě buď nechá jet tu inflaci na severu, anebo v podstatě potopí jich, takže to je úplně brutál. A ona i ta ECB do jisté míry jako čeká na to, co udělá Fed, jo. A, ten, a, a vlastně i ta Bank of Japan, no, no prostě. A tohle jsou pro mě už hodně složité věci, asi budu muset v září pozvat zase nějak ekonoma, možná, možná oslovím přímo Dominika Stroukala, aby nám trochu do toho makra vnesl nějaký uh, srozumitelný pohled, protože to je prostě, jako to je úplně rozbitý. <laughs> Celý ten svět těch peněz je úplně úplně na sračky, jo. A vlastně všichni teďka jako koukají na ten FED a už se jako modlí, jako aby už přišly lepší data o inflaci, aby FED zase mohl jako sazbu. No jako brutál, brutál. No a kromě své pivní makroekonomie, tady dneska mám v podstatě jednu jedinou zprávu a to, že na Ethereum proběhl merch na dalším testnetu a to konkrétně na testnetu Sepolia. To znamená další úspěšný test předtím, než přejde Ethereum na Proof of Stake, což je pořád naplánovaný někam na podzim a ono se to pořád posouvá. Teď myslím, že mluví o říjnu to je co, to je oktober. Proběhlo to relativně úspěšně, i když i tak tam byly nějaký, řekněme, incidenty. Jeden z nich byl, že nějakých 25 až 30% validátorů se v podstatě odhlásilo z té sítě nebo jakože přepnuli se do offline režimu kvůli tomu, že měli špatně nastaveny nějaký konfigurační data, prostě wrong configs tady píšou a říkají zároveň ale, že hiccups will not delay the merge, to znamená tady tyhle ty zádrhely by neměly oddálit ten samotný přechod na proof of stake, respektive na, to, na ten, na ten merge, který by měl teda přijít no. měl by tam proběhnout ještě jeden finální test na girly testnet a, a ten by měl teda ověřit to jestli, to, jestli ten match nakonec proběhne, jestli se znovu neoddálí. Co je zajímavý pro mě je, že jednak tohle se teda neobešlo bez nějakých jako prostě byly tam nějaký incidenty, jako staly se tam nějaký průsery, to, že se vám prostě odhlásí 25 30 validátorů, pro mě není úplně jako drobný zádrhel. Druhá věc je podle mě ještě, řekněme, fatálnější a to, že Vitalik Buterin v podstatě uznal, že je tam trošku problém s tím, že není jak otest, otestovat tu, řekněme, infrastrukturu třetích stran, prostě to, co je napojený na ten mainnet teďka aktuální, jo? že oni v podstatě testují to samotný Ethereum jako takový na testnetu, ale na to máte prostě navěšených spoustu různých služeb a aplikací a všeho možného, a to se v podstatě netestuje, protože není moc jak testovat. On třeba existuje nějaký testnetový Uniswap a tam asi jako prostě nějaký testy proběhly, ale i tak tady prostě píšou, že je tam spousta jako kdyby periferií, všechno to, co je prostě jako přilepený na to Ethereum, co není jak otestovat, ale že to údajně snad proběhne v pořádku. Jenže to je takový jako slibem nezarmoutíš, že? proč to tady zmiňuju, když už žádný Ethereum nedržím je, že mě se to do jisté míry týká v tom, že já třeba držím nějakou úplně malou část tvého portfolia, pár procent ve stablecoinu, v USDC. A to je prostě něco, co já mám na té Ethereumové síti a zajímá mě, jako, aby to nebyl nějaký pruser. Čili pro mě to znamená to, že pokud se ten merch skutečně na podzim přiblíží, tak já těsně před tím mergem rozhodně ne Nechci nic na Ethereum držet, protože nevím, jak to dopadne, jo? Takže se budu zbavovat i toho stablecoinu. Asi to v té době prostě směním do Bitcoinu, protože to je výsledku jediná síť, které já důvěřuju. A... Mně se prostě asi nechce brát USDC a přepínat to někam na nějaký tron nebo na něco jako typu BNB. Ono i to sami, samotný USDC není žádná výhra. Jo? Prostě USDC můžete takhle vypnout. Tam, když se někdo rozhodne, že tyhle ty moje adresy prostě povypíná, tak, tak to udělá. Jo? To prostě to je centralizovaný, centralizovaný coin, Uh, teď si můžete říct, tak můžeš používat nějaký algoritmický, jo to určitě, po tom, co jsem viděl na, na UST, na LUNě, se žádných algoritmických coinů ani nedotknu. Mimochodem, že o jednu dobu uh, ten, ten nejpoužívanější algoritmický stablecoin byl DAI a pokud vím, nebo ta poslední informace, která se ke mně dostala, byla, že DAI je v podstatě dneska z nějakých 80% krytej USDC. Takže tam máte vlastně centralizovaný stablecoin, který kryje ten algoritmický, jako k čemu je teda ten algoritmický, jo? prostě to vůbec nedává smysl. Takže uh... Já to tady zmiňuji jenom kvůli tomu, že my fakt nevíme, tam se může stát, že potom mergi to, to Ethereum úplně imploduje, jo? že to bude úplně katastrofa. To, to já samozřejmě nevím, to je ten nejhorší scénář, který nemůžete jako vyškrtnout a proto já říkám, že těsně před Mergem nebudu na ethereové sítí držet vůbec nic jo? a to se týká prostě v mým případě těch stablecoinů, takže nad tím se taky zamyslete, jestli, tam, jestli, to chcete riskovat, protože my nevíme, jak ten merch dopadne. Jo, to prostě to je velká neznámá. A oni sami přiznávají, že nemají otestovanou tu infrastrukturu, respektive ty periferie, které jsou na to Ethereum zkrátka navázany. Přátelé, to by bylo od tady toho letního Coinespressa všechno, já jsem se chtěl v podstatě jenom přihlásit, abyste věděli, že stále existuju, já si jinak řeším spíš svoje takové letní projekty, stavím dětem takovou letní kuchyňku, to mě teďka baví, takže je ze mě takovej, takovej ten klasický kutil, co se ještě zatím nezranil flexou, tak uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Přátelé, mějte se hlavně hezky, užívejte si léto, nesledujte grafy ani bitcoin, e, tolik věcí se tam zase neděje, vidíte, že já jsem se ohlásil teď a po 14 dnech a Bitcoin v podstatě stojí úplně stejnej, uh, úplně stejně jako, jako před těma 14 dnama. A uh, prostě, jo, možná uvidíme zkrachovat nějaký krypto společnosti, který nás ve výsledku vůbec nemusí zajímat. A zároveň prostě celý svět a nejenom ten kryptoměnový čeká na kroky Fedu. Tak to je prostě. Prostě FED Fed řídí to, co se bude dít teďka na těch kapitálových trzích a i na tom na kryptoměnovém trhu. V podstatě, než mu přijdou nějaké lepší data o inflaci, nikdo s tím nic neuděláme, takže si spíš užijte léto, protože uvidíme, jaký bude podzim. Mějte se hezky, ahoj.